Dobrý večer. Ahoj holky. Listoval jsem knížkou, ze které čteme. A v domnění, že už tam není nic, co bych nečet předtím, jsem našel jednu povídku, která má dobrý název. Noční můra. Malý holčičky se víc tulej, když se bojí. A nemyslím, že by to bylo nějak strašidelný. Jo. Takže vám dneska přečtu tuhle povídku, kterou jsem předtím nečet, takže moje koktání bude ještě horší než normálně. A jo. Dělám to čistě neřištně, protože nepotřebuju vůbec si napravit karmu, aby mi zítra rozhodli o tom, že mi vrátí řidičák. Ne. Tu karmu jsem si napravil ve chvíli, kdy jsem složil nějaký úpadek, samozřejmě. Jo. Takže já si zasloužím, aby mi ho vrátili. Protože jsem si potom řekl, že by bylo hezký, kdybych, a krom toho, že jsem je na cestě nový mikrofon, takže pojedu vám číst někam, kde nejsou všechny tyhle hluky, ale že vás vezmu na motorce někam a ne nějaký moje oblíbený místo a tam vám třeba něco přečtu. Za chvilku bude bouřka, tak snad se nebudete moc pát. A teď jsem si pohádku Noční můra. To je hezký, pohádku Noční můra. Je to hezký v jedné větě použít pohádku Noční můra. Jo. Takže postup známe všichni. Ležet. Očička. Tohleto, tamhleto. Já jsem furt neudělal ten checklist. Fuck. Každá očička to má stejně jinak. Někdo spinká s dudlíčkem. Někdo s prstíčkem. Jako v ruce, ne v puse. Nebo jinde. To záleží na tom, jestli je zrovna malá, nebo jestli to supinka. No nic. Herman Linus. Noční můr. Do široce otevřených oken mé staromódně zařízené světničky se dere teplý, vlhký májový vzduch, prosycený vůní šeříku a jasmínu a svádí v okenním rámu boj s modravými tabákovými mráčky. Z vrbového houští u jezírka se zlatými rybičkami zaznívá živá a proměnlivá píseň rákosníčků. A slétá se do podivuhodných hudebních arabesek s vítězoslavným zpíváním slavíků tlukoucích kdesi v dálce. Tu a tam připlachtí v místnosti velké matně zbarvené noční motýly se silnými křídly. Bičují pak ozvony lamp nebo se zas nehnučně vytratí. Obří platany v zahradě osaměle šumí. Čtu lékařskou knihu, suchopárnou a bez půvabu, napsanou krátkými větami. Mám střízlivou náladu a sleduji ty suché věty tak přesně a bez zrušení, jako by to byl jen nějaký výpočet. Fantazie jsem poslal k šípku. Venku na starém kamenném schodišti vedle kvetoucích keřů, šeříků, kdo si stojí, bledá tvář, dívá se do oken, dovnitř a prohlíží si mě. Nevzhlédnu, ale vím, že to je halucinace. Poslední dobou jsem příliš usilovně pracoval. Bílý obličej se ke mně blíží a teď mi nahlíží přes pravé rameno do knihy. Otáčím se přirozeně. Je to jen mámení smyslů.
Plynová lampa v dálce vrhá zrcadlový obraz šeříků na otevřené okenní tabule. U dveří do mé ložnice stojí zas ten nepohnutý obličej. Podobný stínu. Je bledý, uzavřený a prosebný. Zvolna se ke mně blíží a teď se vznáší mezi mnou a lampou. Zavédnu a samozřejmě. Je to ten rozvrh, který jsem tam pověsil. Přílížným nahlížením do mikroskopu mám podrážděné oční nervy. Jakýsi nezřetelný, křídově bílý a strhaný obličej mi nahlíží přes levé rameno do knihy. Je to určitě jen světlý odlesk vybělené kostry. Mně však stoupá horkost do hlavy, čím dál tím víc. Kdybych nemusel jít zítra ke zkoušce, šel bych hned spát. Ale teď je pořád co číst. Z dubové podlahy se zvedá bílá tvář s přízračně nezřetelnými rysy a připlouvá ke mně bez viditelného pohybu. Už je těsně vedle mé hlavy. Letmý pohledem mě poučil, že to je jen list papíru, který spadl na zem. Teď se ale musím soustředit. Myšlenky všechny poslat jedním směrem a nebýt roztržitý. Pečlivě zkoumám slovo za slovem. Pod stolkem z preparáty se objevuje dvojice jasných, pronikavých, nepohnutě se třpitících očí, které se mi jako nůž zařezávají do obličeje a odvracejí můj pohled od knihy. Jak prostinké vysvětlení. Dvě skleněné mističky odráží měsíční svit. Pomalu listuji dál. Teď se lekám. Cítím v zádech, jak mi chladná a měkká špička prstu přejela po páteři až k bedrům. Sahám si na kříž. Jak směšné. Je to jen propínací knoflík z límečku. Hrdlo mi objímá hebkým ostražitý stisk chladné paže. Nervózně se ohlížím. Sahám si na zátylek. To mi jen vázanka sklouzla z límce. Škrtí mě a šimrá. Konečně jsem u poslední kapitoly. S výdechem úlevy zavírám knihu. Ještě si vezmu aspirin. Nebo se mi nakonec budou jevit i můj vlastní nos jako strašidlo. Je také na čase jít spát, jak mi dává na srozuměnou i lampa svým publikáváním. Zdívám, zvedám se ze židle a jdu. Otvírám dveře, které varovně zaúpějí. U hlavy postele stojí bledý, mlhavý, éterický stín stínu. Bílý, krásný, nezachytitelný obličej s nezřetelně jemnými rysy a rty bledě růžovými jako květ a monetky. Něžné perlově namudralé oči jako stvořené zvůní trnky se slabým, klidným, lehonce třpitivým pohledem vzdáleného světla za mlhavé noci. Píčo, to jsou přirovnání, vole. Z misty přelude, o takovou společnost nestojím. Rozčíleně se vracím zpět do pracovny a zapoluji si další doutník. Než se uložím, chci si nejprve trochu upokojit nervy. Světlo skomírá v posledních záchvěvech. A tak mu uštědřuji ráno z milosti. Knot ještě chvíli žene a ruději skří. Jako oči víra, místnost překotně zaplouje svět měsíce, silný jako denní světlo. Ve dveřích do ložnice prosebně stojí mlhavé a jasné zjevení a zlehonka mě vábí. Mám už toho šálení smyslu dost
Ale co mám dělat, spát se mi nechce. Nižní přelud ke mně pomalu připlouvá a bledý stín obličeje se mi zlehka třepotá v ústrety. Bledě devdérty. Se chvějí blíží k mým. Matně zařící zrak se vpíjí do mých očí. Paže z mlhy zvolna plovou k mé šíji. Průhledné tělo se vpíjí v žádostivé k mému. Stínová vidina prstů se vzdouvá a rozplývá se jako obláčky kouře. Copak jsem se už docela zbláznil? Sedni si pěkně na pohovku, můj přelude. A rozumně si popovídáme. Směl bych se o něco nejúctivěji poptat na účel vaší přítomnosti? Mlčí a nemá. Bolestivá výčitka se jen chvěje na rtech. Co ode mě chceš? Měj mě rád. Jakkoliv se mi vaše nabídka jeví lichotivá, dnes už milostivá, nemám náladu. S Bohem. Nepohnula se ani v náznaku a zdálo se, že je k ironii zcela nevnímavá. A co se vašeho oprávnění k existenci týče, vele vážená bytosti ze světa, který mě jako, jak to, že medikovi, je dokonale stejný, pak vám je upírám. Bez toho jste jen z pouhých obláčků tabákového dýmu a nepatrnou příměsí měsíčního světu a okolo téhle ubohoučké slátaniny mé předrážděné nervy vytvořily subjektivní rám a fantazie je o ním vyklavým hřebíčkem. Na něm se to celé kouzlo vznáší. Nepohnulo se. Dokonce i takový řezavý sarkazmus jí ponechal klidnou. Tak slečno, jelikož jste stvořená z pouhého dýmu měsíčního svitu, šálení smyslů a předrážděného mozku. Pak, za prvé, vůbec neexistujete a nemáte tudíž. Za druhé, sebemenší právo mě svým vlivem, na mě svým vlivem působit a k tomu už vůbec žádnou moc a neměla byste dobře. Já vám to pak ukážu, je divně to je napsané. Za druhé, sebe menší právo na mě svým vlivem působit a za třetí, k tomu už vůbec žádnou moc a udělala byste za čtvrté dobře, kdybyste se zřekla své předstírané existence. Vy to přirozeně neučiníte, protože vás není ani stopy a ani vás nepřesvědčí moje logika. Strašidla jsou vždycky hloupá. Ale i tahle neomalenost se jen odrazila od její bledé a klidné postavy. Jestli se hned nerozplynete, půjdu raději do hospody. Ale já nemohu. A kdo vám v tom brání? Ty? No, je dobré. Když jsem vyplýtval všechny hory ironie, posměchů, sarkazmů, logiky a hrubostí, abych vás vyděsil. A vy mluvíte takhle. Čím pak vás tu držím? Ty na mě myslíš? To je ještě hezčí, ale přece vůbec nevím, kdo jste. A přitom na vás myslet? Kdo pak jste vůbec? Přistupuje těsně až ke mně. Poznávám ji. Podpírám si čelo dlaní. A vzpomínám na mrtvou bývalou krásu, ale nenechávám. Mně to vůbec nejde dneska.
Já to dočtu příště. Moje chyba. Můžu dát něco, co znám? Hm? Jo. Něco, co umím skoro naspamět. Tohle mi nejde. A je to divně napsaný. Fuck. Tohle jsem vám chtěl číst. Barvu z kosmů. Ale je to náročnější. A chtělo by to, aby už přišly ty další propirety na natáčení a já jsem k tomu mohl dát i nějaký podklad o hudbu a tak. Jo. Ta hudba k tomu dělá hodně. Mm-hmm.